Ahoj, vítám vás u nového videa, které bude recenzí na knížku Severská mytologie od Neila Gaimana. Tuto knížku už jsem si strašně dlouho chtěla přečíst od té doby, co vyšla a já jsem ji dozvěděla. Slyšela jsem na ní spoustu pozitivních recenzí a kvůli tomu, že jsem měla ráda z Marvelu Thora a obecně prostě ty filmy o Thorovi, Lokim a tak se mi moc líbily, tak jsem si myslela, že mě tato knížka bude velmi bavit a chtěla jsem si ji dlouho koupit. Jenže nějak na to nebyl čas a můj kamarád, kterému jsem právě tuto knížku koupila a dala jsem mu ji k narozeninám, tak mi ji teďka půjčil a já jsem si ji přečetla. Nevím, jestli znáte příběhy severské mytologie, ale máme tam například Odina, vládce bohů, který žije na Asgardu. Pak zde máme Thora, jeho syna, který má toto kladivo a je velmi silný. Pak máme Odinova bratra, vypočítavého Lokiho, který je velmi hezký. A tak, takže nevím, pokud jste o severské mytologii slyšeli, já jsem o ní slyšela právě jenom z Marvelovek, kdy je to trošku pozměněné. Ale stejně jsem se na ní strašně moc těšila. Bylo tam právě řečeno, jak Thor získal kladivo, jak Odin přišel o své oko, nebo co všechno Loki vyvedl. V knize je právě popsáno, jak to od začátku vzniklo všechno, všechny ty světy a Asgard. A já vím, že jsme se právě o tom začátku učili ve škole a já jsem měla strašnou chuť si tu severskou mytologii přečíst, proto jsem se na ní těšila. A proto jsem velmi nešťastná, že mě tato kniha zklamala. Nechci být negativní, ale tohle není kniha podle mého gusta, podle mého žánru. Bohužel se mi nelíbila a velmi mě zklamala. A takže tato recenze bude trošku negativní, za což se omlouvám, ale řeknu vám všechny důvody, proč se mi nelíbila, ale řeknu vám zase, že vám se třeba může líbit, pokud máte rádi severskou mytologii, tak ji můžete zkusit, ale já vám teď řeknu, proč se mi nelíbila, ale vypíchnu i věci, proč je vlastně dobrá docela. Na začátek začnu tím pozitivem a to je to, že kniha má krásnou obálku. To je první věc. A další věc je to, že mi přijde jako skvělý nápad, že autor vzal původní severské příběhy a sepsal je do srozumitelného příběhu, který si můžou přečíst i mladší čtenáři. Je to jasné, dobře se to čte a určitě je to fakt zajímavý nápad. Některé ty příběhy mi přišly čtivé, některé zase nezáleželo na tématu, záleželo na tom, jaké postavy se tam vyskytují. Postavu Thora musím říct, že třeba v těch marvelovských filmech mám velmi ráda, že je takový v pohodě, silný, nebojácný a tak. Zatímco tady ho vykreslili jako velkého idiota, což se mi úplně nelíbilo. Dále, pokud tam byla postava Lokiho, toho vypočítavého bratra Odina, tak se mi to líbilo. Ty jeho příběhy byly dobré, skvělé, až asi na nějaký poslední, ten mi přišel trošku bizární, ale k tomu později. Ale právě Loki jako postava se mi líbil. Stejně tak jsem měla ráda bohyni Freju, která byla naprosto skvělá, sarkastická, ironická a strašně se tam hrotila právě s Lokim a Thorem. A ty jejich příběhy, to se mi právě líbilo, když tam byla ona. Ona tam byla jedna z mála bohyň a právě hodně se tam projevovala, angažovala a to bylo právě super mezi těma všema chlapama. A teď bych asi měla vysvětlit to, proč se mi ty příběhy nelíbily. Ty příběhy mi přišly většinou hodně bizární, úchylné, divné a prostě to nebyl můj šálek kávy. Nevím proč, vím, že se to spoustě lidem právě líbilo, ale mně to prostě přišlo divné. Já už mám radši buď naše staré pověsti české nebo antickou mytologii, která je občas taky trošku divná a uchylná, ale zároveň se mi líbí víc některé příběhy, že mi přijdou, že mají větší hloubku a že aspoň tam o něco jde. Zatímco tohle mi přišlo takové prostě divné a nesedlo mi to bohužel. Asi tak 30 stránek před koncem jsem si myslela, že se mi to bude fakt líbit, protože se to začínalo pořádně rozjíždět, říkala jsem si, jo, ten konec bude skvělej, nakopne mě to, že se mi to nakonec bude celkově aspoň docela jako líbit, že tomu dám třeba 3,5 hvězdičky, ale potom asi 10 stránek před koncem to byl fakt děs, mně se to prostě nelíbilo, úplně mě to zklamalo, nakonec jsem tomu dala 2,5 hvězdičky a to jenom za ten námět, za ten nápad a za tu obálku, protože jinak mě to fakt neoslovilo. A jsem ráda, že tu knihu mám půjčenou od kamaráda a nekopal jsem jí, protože pro mě by to byla fakt jako vyhození peněz. Zatímco doufám, že jemu se to líbilo, protože on mi to docela chválil, tak doufám, že mi nekecal, ale mě to fakt nesedlo.
Ale na druhou stranu si myslím, že těm, co opravdu žerou severskou mytologii, co to milují a zajímá je to, tak podle mě jim se to bude líbit. Taky kdo mají rádi tohle autora, mě možná nesedl styl psaní tohoto autora Neila Gaimana, ale některým možná sedne, já nevím, bohužel já vám tuhle knihu nemůžu doporučit, ale třeba se na ní podívejte, když budete mít někdy čas a třeba vás zaujme. To je teda všechno pro dnešní recenzi, byla trošku negativní, za což se omlouvám, nemám ráda točení negativních recenzí, ale myslím, že je důležité říct, jaký mám názor na knížky a tak doufám, že vám to nevadilo a doufám, že se uvidíme u příštího videa, takže ahoj!